jsem dělal tábory a Vlasta byla ještě mladinka, ozval se mi tam, ona nám tam hrála Stínový divadlo. A to tam byly i tyhle, Tam bylo něco podobného. Tohle ty tam byly určitě. Tyhle výjevy, co tu vidíte, tak většina z nich vznikla právě pro tu Telč. A já jsem to pak převezla do Prahy, tak ono to má takový dlouhý vývoj, protože já jsem to vyráběla, já nevím, to by bylo nějakých 19, 20. A kasino. A pak to skončilo v kufru, ty loutky, takhle velikým. Dost dlouho to tam bylo. No a minulý léto jsem si dala volno a vždycky, když si odpočinu, tak mě pak začnou ty myšlenky najíždět. A tak mě napadlo, že bych ty loutky mohla zase vytáhnout na svět. To jsou rámy udělané z bambusů. A je to všechno spontánně, že mě napadlo, že bych mohla využít naše prostěradla, které jsme měli po babičce z baráku. No, maminka mi našila tady ty tumílky. Já jsem zase, že si vymyslela, jak ty bambusy vůbec, jak to uchytit. No a ty loutky jsem na to našila s tím, že teda jsou to teď obrazy, které se dají podsvítit. To je moc krásný, když se to podsvítí. A tady, když svítí slunce, tak je to moc hezký. No, to nasvícený obraz. No, právě je hezký, že na ně můžete koukat takto, nebo i z té druhé strany. Já jsem to byla na tvoje doporučení, jsem věděla, že si musím přijít, když bude svítit sluníčko.